my bychom to mohli klidně rozdělit, tu práci na tu opravdovou práci, kterou prostě nejde dělat na tabletu, a pak takový to šolíchání někde nějaké firmě. Jo. Ale mimochodem dost připomíná ten rozhovor s tím překladatelem, co říkal, že to strojové překládání z cizích jazyků, to je jenom takový hraní. To seriózní překládání, to může dělat jenom on. Jako. Dobrý den, dámy a pánové. My vás vítáme u dalšího dílu technologického podcastu Tech Guys. Zdraví Honza Březina, ahoj. Kicom, čau. David, čau. Tak přátelé, máme tady téma, kterým bychom chtěli tak trošičku navázat na ten předchozí díl, a to je to, že jsme se dostali do takové zvláštní situace, kdy si můžete vybrat obrovské množství různých technologických zařízení, na kterých prožíváte svoje digitální životy, a otázkou je, které z nich je pro co vhodné a jak vlastně vznikají ty hranice a ty workflow a ty use casey a podobně. Protože inspirací tady pro ten konkrétní díl je to, že já jsem se vrátil ke svojí mnohaleté tradici toho, že vždycky na leden odložím počítač a zkouším fungovat pouze na tabletu, protože pamatuju ty doby, kdy Apple říkal, že tablet je váš příští počítač, což teda mimochodem už neříkají, že? Už přišli na to, že mnohem lepší je, když si koupíte tablety, počítač, oni vydělají dvakrát, tak teď říkají, že tablet je nejlepší kamarád vašeho počítače. Ale pro mě je strašně zajímavý jakoby vyzkoušet, kde jsou ty limity jiného stylu práce, jiného stylu ovládání. Mám pocit, že mě to tak jako trošku udržuje ve střehu, aby člověk nezapadnul do toho stereotypu, že prostě ovládání digitálního světa rovná se myš, klávesnice a obrazovka před vámi. Protože dneska to může být mnohem pestřejší. Kluci, jak vy máte tohleto pořešený a rozdělený? Co děláte na telefonu, na tabletu, na počítači, na hodinkách, na tužce a papíru třeba? Davide, začni dneska. Já jsem zvědavý, co řekneš, a pak budu opisovat. Hele, já vlastně musím říct, že tohle rozdělení, protože samozřejmě je to velký téma a spousta lidí to řeší, tak já jsem v tomhletom hodně zpátečnický, protože já dokonce nepracuju ani na tom notebooku. Já používám pořád jako klasický desktop, kdybych tady měl nějaký zrcadlo. Co to je, ukážu. Prosím tě? To je takzvaný počítač, který je v takzvané kysni, neboli skříni. Nemůžeš ho tak jednoduše přenášet. K tomu máš externí monitor. To je ta věc s kolečkama? Jak Apple prodával za 20 000 ty kolečka? No, já jsem ušetřil na kolečkách a koupil jsem si lepší procesor, ale je to prostě taková ta stará věc, která se nosila na ty LAN party společně s tím monitorem, jak se to tahal, a klávesnicí zvlášť. A ten důvod je úplně jednoduchý. Jsou zařízení, které jsou skvělé na to, aby se jednoduše přenášely, a pak jsou zase zařízení, na kterých se dobře pracuje. A ty, na kterých se dobře pracuje, tak většinou mají tu charakteristiku, že jsou jako dost rozměrný. To znamená, já opravdu jako mám tady velký monitor, nebo mám tady dva monitory vedle sebe, mám tady klávesnici, kterou už používám třeba 20 let, a vždycky, když mám pocit, že by se mohla přestat vyrábět, tak si rychle koupím do foroty ty stejné klávesnice, protože se nechci učit na jinou klávesnici. A mám tady samozřejmě jako velkou bednu. Ten počítač by se dneska dal samozřejmě vyrobit v daleko menší podobě, ale zase je tam výhoda, že to můžu otevřít a že tam můžu třeba strčit nějakou jinou videokartu a tak dále. Byť to je velmi hypotetická výhoda, protože to nedělám. Ale na tomhle se mi pracuje dobře. Jo? Mít zvlášť myš, mít jako velký stůl, který je celý ještě zabordelený, tak to je můj... A řekli ti, jako, že úplně stejný setup můžeš mít s tím notebookem, nebo když na to přijde i s tabletem. Jo? Můžeš tam mít ty dva monitory, tu svoji myš, tu svoji klávesnici. Jo, jako... workflow se jako změnit nemusí, že jo? Ano, muselo by to vlastně fungovat tím způsobem, že když bych si kupoval ten noťaz, tak bych si kupoval noťaz dostatečně nadimenzovaný na tu práci, kterou dělám. ale tím, že já to nepotřebuju, že nepotřebuju ten notebook přenášet, tak jsem si prostě mohl dovolit koupit v určitou dobu ten nejlepší procesor, co tady byl, který ještě nebyl v notebookích, nebo by v těch notebookích byl třeba výrazně dražší. A počítač jako noťaz používám ve chvíli, kdy cestuju, to znamená jedu někam jinam, já je mám vnitřně synchronizované, ty harddisky jsou vlastně stejný, jo. Takže já můžu vyjet kamkoliv jinam a pokračovat v práci, ale vím, že nemám ten komfort, protože pracovat na malý klávesnici, malým monitoru je super, když jsou ve vlaku nebo někde v hotelu, ale není to pro mě ten komfort. No ale když se posunu ještě dál, což je právě ten tablet, tak tam už nejsem schopen pracovat vůbec, protože jednak k tomu nevozím tu klávesnici a klávesnice, kterou má člověk na displeji, tak je to něco podobného, jako kdyby jsi mě svázal ruce a já bych jenom pahýlkama se snažil něco vytvářet. To nejde. Jo? Já prostě jsem zvyklý, když určitý techniky, nějaký postupy používáš od útlého dětství, a seš tam jako dobrý, seš tam efektivní, tak se mě velmi špatně pracuje na zařízeních, kde nemám tuhletu možnost jako fungování. Takže pro mě tablet je opravdu jenom zařízení pro zábavu. Můžu tady na to jenom v rychlosti navázat, protože tohle je věc, kterou jako vnitřně strašně řeším. Protože pokud ty řekneš, že máš nějaký postupy, který od útlýho dětství, což v našem případě už je třeba jako 20 let plus, jo. Jako, spíš 30 plus 40. Tak. No dobře, no, tak v té době ještě to bylo trošku jinak, no ale to je jedno. Jako děláš, furt je opakuješ, seš v nich dobrý a máš pocit, že je to efektivní. Tak jsou jenom dvě možnosti vysvětlení. Buď se za posledních 30 let v tom IT jako vůbec nic neudálo a postupy 30 let starý jsou pořád ty nejefektivnější. A nebo ty si zastydnul ve stavu minus 30 let a ignoruješ to, že to IT by to umělo dneska úplně jinak, jo. A bavili jsme se tady o ovládání hlasem, o uživatelském rozhraní, který se ti přizpůsobuje a ty pak na to řekneš, že se odmítáš jako jinou klávesnici, než je ta tvoje, jako. A tohle je strašně zajímavý fenomén a není to jako nic ofenzivního, já bojuju vlastně s tím samým. Jako, jaká je vlastně ta situace? Je možný, aby 10 let starý nebo 15 let starý postupy byly pořád ty nejefektivnější? Hele, ta věc je... Víš co, dobře, já ti to řeknu takhle. Když mě dáš úkol, nebo jsou běžný úkoly, který řeším, tak já je dokážu opravdu řešit bez toho, že bych nad tím přemýšlel. To znamená, máš to na úrovni té svalové paměti. Prostě přijít do adresáře, vybrat tam určitý soubory, přesunout je, smazat, který nepotřebuju. To nejsou věci, nad kterými já uvažuji, jak je udělat. Já nad tím vůbec nepřemýšlím. To už je něco, prostě, co máš v sobě tak strašně, že ty můžeš vlastně při tom přemýšlet i nad něčím jiným a ty prsty to dělají úplně automaticky. A to mi vyhovuje, jo? Že prostě určitý operace se opravdu jako staly podvědomou záležitostí. Ale když to vemu konkrétně třeba počítačová myš, já jsem se učil hrát hry na počítačový myši. Miloval jsem střílečky a potom přišly všechny tady ty zařízení typu Xbox a tak dále, kde se neovládá počítačovou myší, ale ovládá se takovým tím klasickým herním zařízením. A já jsem byl zvyklý, že v té aplikaci, teda v té hře, když střílím, tak mířím přímo na toho nepřítele. Vždycky jsem schopen fakt jako hodně dobře v rychlosti, jako takzvaně strafuješ doleva doprava, ale přitom jsem schopen se natočit na toho padoucha a střílet. Tady najednou mám zřízení, kde já dám doleva, otočí se to strašně doleva, strašně doprava a já si připadám jako nějaký hodně ožralý člověk, který se nemůže tou zbraní vůbec trefit. A já docela jako pochybuju, že to někdo umí. Podle mě to ani nejde. Že oni upravili ty hry tak, aby jako jsi mohl trefit kamkoliv jinam a ono se to jako počítá. A to je moje představa, jo. No ne, zapravdu ti dává ten pro gaming, který se samozřejmě hraje na té myší s klávesnicí. Když se podíváš na ty týpky, tak oni hrajou přesně tím způsobem, jaký jsi popsal. No, jako hraní na konzolích je pro casual hráče na gauči, jo, a v tom žádný turnaj je moc. Možná ve FIFA jsou turnaje, které se hrajou na gamepadech, ale on je fakt jako hodně nepřesnej. Pro jenom takový vstup do toho, no. Takže prostě ta myš, kterou jsem fakt dostal do ruky jako batole někdy v 80. letech, tak je opravdu jako pro mě naprosto nejlepší kamarád. Jediné, co jsem zmínil, takže já mám teďka tu vertikální, což je opravdu jako nejlepší update, který jsem udělal za posledních 10 let. Doporučujeme, to není placená spolupráce. Ano. Naopak, to si platím. A to je jediný update, který jsem udělal, a to zařízení je prostě dokonalý. Jo. Hele, já s tím musím souhlasit, já mám v tomto taky takový boomerovský mindset, ale sem tam trefíš něco na hlavičku tak, že to prostě může fungovat podle mě bez problému dalších 20-30 let, protože jsi to prostě trefil, jo. Jako je kolo, a to je pořád kolo, že jsme ho časem vylepšili a dali jsme na něho pneumatiku, nebo jsme udělali litý kola, ale je to pořád kolo. Takže ta myška je podle mě důkazem, protože principiálně je to pořád to samé, akorát tady dolů už nemáme kuličku. Pamatujete si, jak se vždycky vytáhla kulička a čistili se ty válečky. Čistili jsme to, no. To byla nejkrásnější špína na světě. A vlastně tady jsme ještě udělali to, že je to ergonomicky uspůsobené tomu, že už z toho prostě nebolí ty karpály, takže fakt můžu doporučit vertikálku, pořiďte si. Je to do jisté míry game changer. Já jsem jednu dobu používal a mám ho konec konců tady, ježiš, strašně zaprášený, grafický tablet od Wacomu, protože jsem dělal hodně v těch afterech a taky je to fajn, ale tím, že jsem potom jako switchoval a pokládal jsem to a bral jsem myš, tak mi to jako vlastně ve výsledku nevyhovovalo a v okamžiku, kdy přišla ta vertikálka, tak vyřešila v podstatě všechny moje problémy. Ale vlastně se chci dostat k tomu, o čem mluvil David taky. Mám tady prostě taky stroj, dokonce Windowsovský, jo? Takže já jsem takový ten typický jako kacíř, respektive hybridní člověk, protože pro mě tady tohleto místo je prostě to moje pracovní království, kde jako všechno funguje. Já ten počítač mám docela hodně customizovaný, tak jak já potřebuju. Jsou v něm 2 grafické karty, abych mohl mít připojených 6 monitorů, což tady za mnou vlastně vidíte, je to jako totální prasárna, ale prostě pro ty moje potřeby to funguje, protože já když jdu streamovat, tak se jenom otočím a pořád to jedu všechno z jednoho stroje, který mimochodem jsem se teďka díval, protože jsem tam, ano, už narážím na nějaké jeho limity, nebo mám teďka problémy, že se mi sem tam odpojí nějaká periferie. Já jsem se teďka totiž díval, mám ho tady, přátelé, 7 let. Ta faktura je z roku 2017, teď jsem si to dohledával, někdy z února nebo z března, takže zvažuju teďka, že po 7 letech to fakt vyměním, protože ano, už to jako není, co to bývalo. Nicméně pro ty moje účely to pořád vlastně funguje, jak kdyby s tím ty problémy nebyly, jako to, že se mi prostě sem tam jako odpojí zvukovka, což jako je problematický, když tvoříte obsah, tak bych vlastně neměnil. Jo? Jakože já tam žádný problém nemám, protože i na tom YouTubeku pro mě jediný problém asi teďka je, netvořím 4K obsah. Jak velký je to problém? Jo? Protože většina těch lidí nás poslouchá v posteli, na telefonu, na záchodě. Málo kdo si tohleto pustí na 4K televizi. Jo? A zkoušel se dívat do statistik, by the way? Mě šokovalo, že 17% lidí se dívá na můj YouTube kanál na velký televizi. Vůbec bych to nečekal. Vůbec. Jako. A mimochodem... A tam teda jako Full HD obsah je dost hnusnej. Ten, jako. A ty jedeš 4K ten obsah. Jo, už jo. Dlouhý roky. No a já vlastně ne a těch stížností na to mám minimum. Fakt jako je minimum lidí, kteří mi to omlátí o hlavu. Já si myslím mimochodem, že naprosto právem, že v roce 2024 bych to měl produkovat. Ale jako ten divácký backlash je tak malej, že jsem doteďka byl vlastně línej na to 4K přejít. A mimochodem, ono i streamování ve 4K je problematický kvůli tomu, že YouTube aspoň v téhle chvíli ti tam neumožní dát tu ultra nízkou latenci. A já když streamuju, tak já chci mít co nejkratší odezvu k divákům, abych si mohl povídat s chatem. A když jedeš ve Full HD, tak máš tu ultra nízkou latenci asi nějaký 3 vteřiny, což je super. To už se dá jako komunikovat, takže ten chat ti vrátí nějakou vazbu a ty na to odpovíš. Myslím, že u toho 4K se pořád dostáváš na nějakých 20 vteřin a to už je fakt velký problém. Jo? Takže tam bych ještě potřeboval, aby tohleto YouTube vyřešil. Ale k čemu se chci obecně dostat je, že pro mě pořád tohleto jako je to primární království, kde je to uspůsobené na tu mou práci a já minulý rok vlastně na tom jaře, když jsem byl v Thajsku, tak tam jsem produkoval nějaký videa na MacBooku, které já mám 13-palcovej a vůbec mě to nelimitovalo výkonem, to vůbec není problém, ale jako já pracovat někde v hotelu, na tom malém počítači, na té 13, jo, mohl jsem si možná koupit větší, ale já to tak primárně nepoužívám. Prostě hrozně mi to vadilo, že já mám rád fakt ten real estate těch svých monitorů. Tady, kde vlastně sedím, tak mám velkou 27, tady je nějaká 22 a druhá 22, já pracuju, takže tady mám vlastně timelineu na tom hlavním monitoru a tady mám třeba soubory, který jako tahám si vlastně na tu timelineu a tady mám vyloženě prohlížeč souboru jako Windowsovský, kde jako, nebo prohlížeč internetu a jako mám to hrozně rád, že mám ty 3 monitory, což samozřejmě ano, jde udělat i na notebooku, ale já vlastně potřebuji minimálně pracovat na cestách, takže já mám, proto říkám, že jsem hybrid, protože mám MacBook Air, ze kterého víceméně jenom prezentuju. Já když někam jedu, zapojím to na promítačku, odprezentuju si svůj mimochodem PowerPoint, protože to tvořím tady na počítači na PCčku, na Windowsovském stroji a pak to bez jakýchkoliv problémů vlastně hodím si přes Dropbox do sdílené složky, kde to jenom vytáhnu na té prezentaci a prezentuju z toho Maca. On je skvělý na to, že je lehkej, nepotřebuje vlastně napájet, protože vydrží víceméně celý den. Jo, takže tohle mi fakt jako funguje dobře, ale já vlastně tu potřebu té mobilní práce úplně nemám a proto pro mě ten notebook dává smysl jenom jako prezentační vlastně věc, jo, že to vezmu, napojím a odprezentuju. No a dál pro mě jako daily driver je iPhone, proto mám rád teďka vlastně ty Max verze, že je to velký, nevadí mi sebou tahat velký telefon, spoustu mailů odpovím přímo na tom, ale zase konzervativně nejradši na ty maily. Stejně sedím tady, uvařím si to kafíčko, mám tady zatopeno, víš, teď si to taky jako rozjedu, že tady mám ty maily, co potřebuju vyřídit, teď k tomu stejně potřebuješ ještě ten prohlížeč na druhé obrazovce, protože potřebuješ tomu sem tam něco dohledat, jo, takže jako já jsem v tomhletom jako velmi konzervativní, ale ano, tohle to je něco, na čem dělám jako spoustu věcí. A když půjdu ještě k té nejmenší věci, co nosím, což jsou hodinky, tak stále ještě v generaci, já mám Series 4, stále jsem ještě nenašel úplně důvod switchovat na ty nejnovější verze a myslím, že teď už je Series 9, to znamená 9 nebo dokonce Ultry. Já nejsem žádný vrcholový sportovec, takže úplně nepotřebuju, nebo nenašel jsem tu potřebu pro sebe si kupovat ty ultrahodinky. A hodinky já používám tak, jak podle mě Apple na začátku vůbec moc nezamýšlel, protože já na těch hodinkách prakticky nepoužívám žádnou aplikaci. Protože jestli si pamatujete, na začátku to bylo takový jako a stáhnete si tam takovou aplikaci a budete dělat tohle. Ne, já žádnou aplikaci na hodinkách prakticky nepoužívám. Pro mě je to systém, který mi přenáší sem notifikace z telefonu, protože já to mám pořád vlastně stlumený, takže když mi někdo volá, tak já se podívám, kdo mi volá, jestli to mám vzít nebo to mám típnout. Pak to používám na sportování, takže jdu běhat, takže jediná jak kdyby aplikace je ta nativní od Apple pro ten sport, takže buď když jdu do posilovny, tak si dám, jak oni to tomu říkají, silový trénink, nebo něco jako funkční trénink, když jdu na workout venkovní, nebo když jdu běhat. A to je jediná aplikace, kterou tam používám. A pak to teda, dobře, tak mi to sem přenese ty notifikace z Messengeru nebo z nějakého jiného jako obecně messagingového systému, ale jinak prostě je to pro mě jenom prodloužená ruka těch notifikací. Jo? Takže vracím se k tomu, že pro mě primární jako vlastně i výrobní a nástroj, který mi vydělává nejvíc peněz, je tenhle počítač, který mi slouží 7 let, což je skvělý a tristní najednou a zvažuju teďka, že v únoru nebo v březnu zase přejdu, nakonec nepůjdu do Maca, protože se mi, to je přesně tak, jak o tom mluvil David, mně se vlastně nechtějí učit žádný nový procesy a předělávat celý to studio, protože já vím, že všechno tady může zůstat víceméně jak je, protože mi to vyhovuje. Já jenom vyměním tu kastlu, dám do ní lepší grafiky, dám do ní lepší harddisky, dám do ní lepší procesor, všechno to zase zapojím a budu pokračovat v práci. Až přenesu ty soubory, což se mi mimochodem taky nechce dělat. V tomhletom podle mě mají poměrně velkou výhodu uživatelé Apple, že ten přenos na nový zařízení podle mě je hodně usnadněný, ale já jsem nenašel žádný moc velký výhody, proč switchnout úplně do Apple, kromě toho, co fakt jako, to je fakt jako skvělá věc, to teda musím říct, jakože odpovím na všechny SMSky přímo jako z Maca, že udělám CTRL-V z telefonu na Maca. To jsou úplně jako skvělý featurey, které mi hrozně chybí, ale jsem ochoten o ně přijít kvůli tomu, že pro mě celý přechod jako na novej pracovní stroj bude prakticky jako bezbolestný a budu schopen ho udělat třeba během 2 dnů. Kluci, strašně děkuju. Protože ukazujete to, co si myslím, že je dneska největší problém IT vůbec. A to jsou konzervativní uživatelé. My uživatelé, my lidi, včetně mě, jo, prosím vás, to není jako, že bych se jako povyšoval. My vlastně jako strašně nemáme rádi změnu. A strašně rádi jako opakujeme naučené vzorce, protože máme pocit, že jsme v tom dobří. A vlastně vy jste popsali něco, co funguje tak jako minimálně od 90, tak jak jste to popsali. A to znamená, že 20 let plus minus autobus se vám IT snaží podsouvat jako nový technologie a vy říkáte, ne, děkuju, já jsem spokojený. Ale mě to je, takhle vyhovuje. My máme zlatý standard, rozumíš? My jsme na zlatým standardu. To je v pořádku, to je v pořádku, jo. Ale teď si vemte, že jsou tady vlastně jako dva světy. Jeden svět je tady těch konzervativních uživatelů a dovolím si tvrdit, že je to daný trošku generačně, ale že to je jako obrovská skupina. A potom vedle máte ty IT lidi, co vymýšlejí ty nové věci. Jsou placený za to, aby vymýšleli ty nové věci. Jo. A teď vám tady vymýšlej to, že hodinky ovládáte gestama prstů. Nebo že budete mít 2 virtuální obrazovky ve svých brýlích a ty budete ovládat tím, že máte položený ruce v klíně a tam děláte nějaký jako gestíčka a je to jako v pohodě. Nebo Samsung si představuje, že budete pracovat tak, že vezmete svůj telefon, dáte ho do nějaký kolíbky a tam vám poběžejí ty Windows a vy budete mít tu klávesnici a myš a na tom telefonu vlastně budete dělat to, co v tomhle okamžiku Kicom dělá na 7 let starým PCčku. Ale nic z toho jako komerčně moc nefunguje, jo? Že by to někdo takhle používal. No počkej, nefunguje v naší věkové skupině. Jo? Když se podíváš třeba na dnešní studenty, což znamená věkovou kategorii kolem 20 let, tak je tam obrovská penetrace toho, že ty věci se dělají buď jenom na chytrým telefonu, anebo se dělají na tabletu. A je to z toho důvodu, že pro ně tablet je vlastně konzervativní zařízení, protože oni začali na telefonu a ten tablet je vlastně jako pokračování těch stejných konzervativních postupů z telefonu do něčeho většího. Zatímco pro nás je konzervativní myš a klávesnice, tak pro ně je konzervativní dotykový rozhraní. No, mimochodem, z čeho já úplně teču, je, že sem tam vidím někoho, že oni třeba stříhají na Macu, jo? Že když mají větší projekt jako YouTubeový video, to stříhají na Macu, ale dělají to celý na touchpadu. Oni celý to půlhodinové video prostě stříhají na touchpadu, oni nemají myš. To je prostě, mně to přijde úplný bláznovství, jo? Ale ano, pro ně je to asi ten konzervativní přístup. Já už asi 9 let retušuju fotky na touchpadu. Tam je to pro mě pochopitelnější než ten střih toho videa. Jo? Ale dobře, promiň, já jsem tě přerušil flow, tak povídej dál. No, co jsem chtěl říct je, že vlastně ta konzervativnost těch uživatelů jde úplně proti směru toho vývoje, toho IT, který se nám snaží jako konečně přinést tu generační změnu. Protože to ovládání, to uživatelské rozhraní je vlastně stejný už přes 30 let. Jako pořád pracujeme s oknama, který mají 3 tlačítka, minimalizovat, maximalizovat, zavřít. Pořád máme tendenci to ovládat přes nějaký menu a nějaký textový příkazy. V nejlepším případě přes nějaký tlačítka na obrazovce. V době, kdy dneska přece není problém ty věci ovládat hlasem, jazykový modely už nám docela rozumějí, takže bychom byli schopní nedělat to, že jak tady David řekl, že jako umí rychle přesouvat soubory mezi adresářema. Jako proč bychom v dnešní době měli řešit nějaký adresáře a nějaký soubory? Přece by to mělo být tak, že řekneš umělý inteligenci, udělej mi pořádek v počítači a jdeš si udělat kafíčko. Mám dva úplně úžasný příklady a myslím si, že nám tady vzniká jako generační problém. Česká spořitelna 5000 iPadů, Zentiva 2000 iPadů, jo? Ale a to jsou jako velký korporáty. No já vím, no, ale je otázka, jestli jsme přišli na něco lepšího. Říkáš, proč používám soubory a adresáře? No, protože já jsem programátor. To nové musí být ne lepší, ale musí být jako zásadně lepší než to předchozí. A teď mi vysvětli existenci takových těch hybridních Windows notebooků s dotykovým displejem.